Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na naprosto nádherný pletun, který, který jste podle mě dlouho neviděli. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tahle ta bitvička je trošičku starší ještě z peče 90, takže LT i PETN jsou vlastně teďka už trošičku jiný, protože tady to video, nevím, kdy vyjde, ale vyjde až e, vlastně v tom dalším peči. E, já to natáčím ještě v 90. Dneska se podíváme na nádher. Fakt fak do do kouka do konce. Krásnou hru, krásný plunkery, e, včetně já a tady pan, jedu si to v LT. Já řídím Petna, e, hráli jsme tuhle. Před nějakou dobu na streamu a povedla se tady ta opravdu nádherná bitva. A jak se můžeme, nebo můžeme vidět v matchmakingu, že máme v desítkový bitvě dvě osmičky. Na každý straně jednu. Takže já t, klukům z Fex.cz silně doporučuju, ať nehrajou ty ty osmičky a devítky. Pak se vám stane, že škodovka bude v desítkách a taková škodovka proti s I jako by přeju hodně štěstí. Uh, jedu si to se rozjel s tím LTčkem, uh, do doprava nahoru. Aby nám spotil vršek, případně uh, mohl dávat nějaký rány a uh, spotil i pro mě. Já jsem se klasicky rozdělit balkon uh, na mid, povedlo se mi dát jednu ránu. A Nic jiného tady nevidím. Ta je stovka souhla. Pravděpodobně, když píkne, budou schopni ještě nějakým způsobem strestat. ale spíš mě tamhle začala vzrušovat právě ta škodovka, uh, kterou spotli jedu si to a frajer očividně. Jede hečka. Teďka mi teda dal AP, -čko. nevím, proč tu první ráno hečko, nedává mi to vůbec žádný smysl. Tady mě bohužel potrolo dělo, to, to je, docela nepříjemný, ale koukám, že jedu si ta tady docela nepříjemně rašuje i ta AMX 30. -tka. Já se tady pořád snažím dávat rány do toho káčka. Ta škodovka do mě dala druhou ránu, docela nepříjemný dostat od osmičky už takhle dvě rány. Neměl jsem stát bokem, měl jsem se nějak aspoň trošku uhlovat, nebo stát v trošku lepším halldownu. Uh, ale každopádně jedu si to ujel. Já touhletou dobou bych neměl být uh, v dosahu toho AMX, respektive to AMX se ještě zajímá o toho Jedusita, uh, ono tam trošičku farmí a já jsem si tady byl schopný dát ještě ráno do, tý, uh, do toho e -killča. Opět potrola mě tady třeba po třetí dělo, uh, na to jak má Petn, opravdu výborný, úžasný, skvělý dělo, tak tady tu bitvu docela trolilo. No a vidím, a teďka na mě pravděpodobně už je jedu si to řval na Discordu, že ho tam rašujou. Uh, je na ránu, káčko ho rašuje a tady se sám se říkám, tak to asi jako nestihnu ho zachránit. Naštěstí to sučko stihl dát ránu, jedu si to stihl dopnout, já zvládám dát ránu a to sučko stihá dopnout. Takže tady tu velmi nepříjemnou situaci, kdy uh, my mi skoro umřel čitař, jsme nějakým záhadným způsobem outplaynuli. Vafle tady poslala krtka, Což mi dalo uh, obrovský moc času ho zabít. Bohužel má vložku, ale aspoň jsem mu dal pěkný roll. Pomohl jsem si Ramem, doufal jsem, že ho zramuju úplně a nebudu muset na něj vejstit náboj a hlavně čas. Uh, což se bohužel nestalo, takže jsem ho musel dopnout. Well, uplynuly dvě a půl minuty a score je 3v3. Jsem já, jsem jedu si to, teda jsem já, jedu si to na ránu a to sůčko full HP. Enemy Team má padebéčko. Autoloader, skoro full HP, TPčko, taky skoro full HP, a E-stovku, která se stává na polovině HP. Protože to TPčko, není úplně full HP, je to třeba třetí, čtvrtina HP. Uh, já jsem se teďka rozhodl, že zkusím spotnout ten kempící balkon, kde byla ta stovka celou hru. Říkal jsem si, že by tam mohl být prostě pozbytek té hry, což se taky stalo. A spotl jsem si ho tady a hnedka ho začínám sypat do spodního plátu. On mi poslal za jízdy ránu, bouncel mě, respektive mi dal track za nula. Což mi obrovsky hrálo do karet, protože já si ho tady, já bych teďka měl stihnout si ho dopnout. Bohužel jsem ho tady treknul bez damage, naštěstí díky tomu treku jsem se ho mohl obtočit. teďka si nejsem jistý, kdo sežere ten kill, jestli to sučko nebo já, protože sučko má obrovský dolout a bude to to, to sučko. Takže sučko si svůj třetí kill, já zatím mám kill jenom jeden, můj čitař taky, ale už mám 4400 damage a ta bitva ještě nekončí. Jedu si to tady teďka na sebe, nalákal to TPčko, uh, otočil mi ho věží, takže já tady můžu dát úplně zadarmo ránu. To, je, to mě hodí. No a teďka v podstatě musíme si to prohodit, on hrál předtím agresivně, já farmil, teď musím já hrát agresivně, aby jich, abych já byl ten mít shield a on mohl farmit, využít pohyblivost, využít potenciál toho LTčka. Tepo zapnulo tanksny a tady jsem dostal velmi nepříjemnou ránu, pravděpodobně přes kolačko nebo, nebo někam do vany. Já jsem si prostě myslel, že mě nevidí a mě viděl. Takže tady jsem dostal úplně zbytečně za 700. Na druhou stranu on teďka vystřelil a já do něj můžu začít střílet. Já mám jednu ránu, budu se pokoušet dát ještě druhou ránu. Ta, ta ránu už do té kopulky vyšla. Ona. Ta kopulka toho TPčka se trefuje blbě, ale detrefit. Detrefit, když máte trošku spolehlivý dělo, tak je to docela v pohodě trefitelný. Uh, na nějaký střední vzdálenosti. Ačkoliv musím říct, že tady ta rána jako byla šťastná, ne že ne. Rozdělil se na mě padebéčko, já jsem na dvě rány, tady jsem si už říkal, no tak to mám spočítan, tohle to je GG. On mi dává ránu, já jemu fail Hčko. A on misnul. On misnul. Já teďka ho musím zabít, jinak jsem mrtvej. On mi tu ránu dává ještě, ale ro low roluje je si za 351, takže já tady opravdu to PDBčko outplayuju, Respektive on to spíš trounul a zbývá už jenom to poslední TPčko, který teďka vidím podle děla, že se začíná točit na mě. Naštěstí jedu si to uh, z Camper Postu hezky safe, dává ránu a pravděpodobně dopne to, to TPčko. Takže vyhráváme tady tu bitvu. A uh, oba máme v četě dva kily. A hlavně zajímavá bude uh, potom výsledková tabulka. Tohle bylo jako ale jedno z největších pletunkeríček, který jsem měl za hodně dlouhou dobu. Takže já jsem byl s bitvu velmi spokojený. Z mojí strany byla to první třída uh, High Calibr, samozřejmě spojenec a uh, bratři ve zbrani. Jedu si to měl skoro pětka, to znamená, že v součtu v součtu jsme měli necelých 11 000 uh, demič v četě, což si myslím, že. Velmi pěkný výkon, a uh, naprosto jasně jsme otočili tu bitvu. Enemy Četa hrála taky dobře, taky hráli v podstatě sami to B s tím TPčkem, takže čest týpku, ale vyhrál ten lepší. Takže tak. Uh, já doufám, že se vám tady ten komentovaný replay uh, líbil. Můžete mi do komentářů napsat, kolik byla vaše největší kombinovaná damage s Chetařem, ideálně na desítkách. No, jestli jste někdo dali nějakou fakt jako ještě lepší bitvu, Četě, třeba z aktuálního Peče. My samozřejmě můžete poslat replay na Discord do rumky replaye a možná se objeví třeba v nějakém NDRT, co pajávím. Každopádně, ještě jednou děkuji, že jste koukli tohle videjko. Nezapomeňte mu hodit like, pokud se vám líbilo. Nezapomeňte odebírat sezónečkem, ať vám neniknou žádný další videa z mojí tvorby, streamy, videa. A my se vidíme právě u dalšího videa nebo streamu. Mějte se hezky a ahoj.